Já se jmenuji Denisa Říha Palečková a od roku 2002 učím v oblasti sexuality, partnerství, intimity. Je to moje velká vášeň. A dneska odpoledne bych vás chtěla provést aspoň částí z mých zkušeností, co je to, co dělá ty šťastné vztahy nebo ty trvalé udržitelné vztahy. Protože my všichni se potkáváme a vlastně tak, jak se to říká v těch pohádkách, že jo, tak my toužíme, že s tím jedním partnerem, že jako spolu budeme šťastní až do smrti. A současně ty statistiky společenské jsou poměrně neúprosné, protože vypovídají o tom, že zhruba polovina vztahů se rozvádí do 3 až 5 let po té, co jsme se vzali. A tak si dokážete domyslet, že vlastně nadpoloviční většina vztahů se rozpadá, protože dneska už se všichni neberou, že jo, kvůli tomu, aby měli děti, nebo aby spolu mohli mít sex, to už dneska nemáme v dnešní době. Takže k těm manželstvím, která se rozvádí, vlastně přibývá ještě, netroufám si odhadnout, jak velké procento těch, kteří se rozhodli, že budou spolu až do smrti bez té svatby a vlastně taky jim to nevyšlo. A tak my jsme v takové zajímavé době, kdy na jedné straně pořád vlastně máme ten ideál, že bychom s tím jedním člověkem chtěli být šťastní, až dokud nás smrt nerozdělí. A současně, když se rozhlížíme kolem sebe, tak takových vztahů moc nevidíme. Vidíme jich hodně, hodně málo. A to, co já bych k tomu chtěla říct, že moje pozorování není, že bychom si tak špatně vybírali, že by se jako tolik z nás špatně rozhodlo na začátku, a jsme říkali, že jsme se sekli, prostě nevyšlo to, ten výběr toho partnera prostě se nepovedl, tak si jdu vybrat někoho jiného. Naopak, možná jste si všimli toho, mě zajímalo, jestli to taky vidíte, že někdy ti, co se rozejdou, tak si pak vyberou podobné partnery, jako měli předtím. Všimli jste si toho? Kdo jste si toho všimli? Ať už u sebe nebo u ostatních? No, protože já to pozoruju poměrně často, kdy ti dva se rozejdou a najdou si někoho, říkám, tyjo, ona je jako ta bývalá, prostě taková jako podobná, taky podobný tělo má, podobný pohyby, podobnou energii. A znamená to, že ne vždycky ten výběr byl špatný. A tak mě teda začalo zajímat, jak to udělat, abychom v těch vztazích zůstávali pokud možno šťastní a jakoby, aby ten vztah byl živý a nebyl to ten model, který zase v hodně stoletích předtím fungoval, nebo v těch našich předchozích generacích, kdy teda to spolu vydržíme, jo, tak jako zatneme zuby a vydržíme to. Mě jednou říkala jedna známá ze Slovenska, ona říká, věš, my se tady jako na tom Slovensku tolik nerozvádíme, my to vydržíme. A já jsem si říkala, ano, my jsme to v Čechách měli taky tak, teď už se o něco víc rozvádíme. A jednou z oblastí, který se hodně věnuju, je právě práce s dvojicema, s partnerama, kdy je to nejčastěji víkendový retreat pro páry, kam ty páry přijíždí a vlastně během toho víkendu se dívají, jak ten vztah vylepšit a nebo dokonce jak ho zachránit, protože nezřídka se tam objeví dvojice a já už jsem takových příběhů vyslechla několik a ono to je velmi vtipný, protože jedna z žen například říkala, že takhle už jako ona mi to pak psala a vyprávěla, jo? Ona říká, já jsem 4 roky, já jsem k vám chtěla jít na ten retreat pro páry a pak už se to s ním vůbec nedalo vydržet. A tak já jsem podala žádost o rozvod a pak jsem mu tam dala ty papíry a říkala jsem, vyber si, tady je žádost o rozvod, tady je přihláška na kurz. A ten muž, když to s náma později sdílel, říkal, no, ten seminář byl levnější. A měl pravdu, že jo? Bylo to mnohem levnější a mnohem jednodušší jet na kurz, než se rozvést. A tenhle příběh je dneska už asi 4 nebo 5 let starý a ti dva jsou pořád spolu. Takže i takové dvojice k nám občas přijedou na ten víkend a musím říct, že velmi často to má takový, dá se říct, až jako magický dopady. No? Že i ti, co si mysleli, že už spolu vůbec nemůžou vydržet, že už jako k sobě nenajdou cestu, a nebo zkrátka, že už se začali v tom vztahu nudit, jo? Že
si říká, tak jako jo, je to hezký, tak jako žijeme spolu, máme se rádi, no a už to nějak není ono, jako, už to není, co to bývalo. A nebo jedna žena říká, já jsem, mě jako bylo líto, když jsem si představila, že už nikdy neucítím takový ty motýlky v břiše, prostě takovou tu jako krásnou vlnu té zamilovanosti, že samozřejmě se svým partnerem chci bejt, ale jako myslela jsem si, že tohle patří jenom do začátku vztahu. No a tahle žena na kurzu pak zjistila, že ty motýlky může mít i po těch 20 letech. Jo. Takže tímhle já vás chci trošku namotivovat, to jsou reální příběhy, co vám vyprávím. A vlastně ty moje zkušenosti, které mám vypozorované i z těch stovek dvojic, se kterými jsem už pracovala, jsou, že někdy i ve vztahu, kde už jste to jako vzdali, kde jste prožívali hodně odstupu, hodně odcizení, hodně bolesti, hodně nedorozumění, anebo prostě jenom takovou tu rutinu a nudu, takže i tam se můžete velmi často znovu zamilovat do toho stejného partnera a nemusíte si hledat nějakého nového, který bude tomu předchozímu podobný, jak se to často stává. A někdy se to neděje, jo? Neříkám vám, že byste měli vždycky zůstat za každou cenu, v každém vztahu. Někdy je to velmi jako uzdravující a léčivý, že prostě si něco odžijete. Ale já se teď budu zaměřovat na to, jak se postarat o to, aby v tom vztahu, ve kterém žijete, tak aby ten vztah byl opečovaný, aby vám přinášel radost, aby vám přinášel naplnění, abyste se měli rádi a aby byla zajímavá i partnerská intimita. I po těch mnoha letech, jo? Proto někdy používám výraz trvale udržitelné vztahy, protože takový běžný vztahový průběh je, že na těch prvních několik měsíců se jako hodně milujete, že jo? Tam je to krásný. Pokud jste se zamilovali, jo? Pokud jste si neřekli, že to jako z rozumu, že se k sobě hodíte, ale řekněme, že jste se zamilovali a tak je tam těch prvních několik měsíců, v průměru to bývá 3 až 6, kdy si hodně rozumíte, hodně se milujete, hodně na sebe myslíte, je tam spoustu napětí, vášně, lásky, a přirozeně si věnujete pozornost. No a je to zhruba ten půl rok až rok u těch, jako co jsou nejvíc takový držáci, kdy se v těch vztazích začínáme hádat. Jo? Kdy někdo by řekl, že spadly růžové brýle, to já bych neřekla úplně. Já si totiž myslím, že v tom stavu zamilovanosti my vlastně jeden druhého vidíme v tom nejlepším potenciálu. Já bych tomu neříkala růžové brýle, já jsem takový jako optimista a říkala bych spíš, že my vidíme tu pravou podstatu toho partnera, jo? Ale po těch několika měsících v podstatě my už přestáváme vidět tu podstatu toho partnera a víc nám do toho lezou naše vlastní zranění, naše vlastní projekce nebo zkrátka to, že přestáváme být takový jako přítomní jeden s druhým, že už si nedáváme tolik pozornosti. Je to jako když cestujete, jedete do nějaký nový země, tak pravděpodobně máte tu zkušenost, že když jste tam poprvé, tak je to všechno takový jako svěží, máte ty nejkrásnější vzpomínky, že jo. A když tam jedete už po 10., furt na to stejné místo, je to ono? No, není to ono, že jo. Na poprvé to bývá vždycky nejsilnější. Ne, že by se změnila ta země, ale změnil se ten způsob, jak my se rozhlížíme a jak se díváme. A v těch vztazích, jak už jsem říkala, tak potom zhruba půl roce až roce přichází nutně konflikty. A ke konfliktům vám chci říct, že konflikty jsou nesmírně důležitý. Jsou vlastně takový nástroj změny. My konflikt ve vztahu potřebujeme. Jo? Takže pokud máte pocit, že když se s partnerem občas o něčem hádáte, když si nerozumíte, když máte stejný názor, tak byste si vlastně měli mnout ruce, že jste na tom dobře. Protože to je něco, co i ve vztahu potřebujeme, aby se ten vztah mohl posouvat dál, to je jedna věc. A současně, abychom ve vztahu měli takzvanou polaritu. Víte, co je polarita? Kdo ví? Kdo neví, co je polarita? Komu to nic neříká, ten výraz? Takový vzdělaný publikum. No zkrátka, publikum, výborný. Polarita je to, co znáte z fyziky, je tam ten plus a mínus, jo? A plus a mínus se k sobě přitahují. Čím silnější plus a čím silnější mínus, tím větší je ta přitažlivost. A v podstatě tohle funguje v našich vztazích taky.
Je to jak na úrovni těla, tak na úrovni duše nebo toho našeho naladění. Znamená to, že vysokou polaritu máme s partnerem, který je hodně jiný než my, a vysoká polarita je i základ silné vášně. Jo? Takže ve výsledku můžete mít takový ten vztah, kde se strašně přitahujete. Když se milujete, tak jsou to hromy, blesky, prostě, jo? Taková ta vášeň, jakou vidíte v hollywoodských filmech. Ale pak, když dojde na každodenní život, tak byste se co? Zabili. Jo? Tam si vůbec nerozumíte. Prostě pokud je to takový extrém té přitažlivosti, tak by se, dá se říct, jako že se ráno probudíte a řeknete si, o čem ten člověk je. Jo? Prostě já něco říkám, on mi vůbec nerozumí. Naopak, říkáte si, jak vůbec ten člověk může takhle fungovat, jako jak je to možné, že něco takového existuje, protože je to hodně vzdálené tomu vašemu vesmíru, ale díky tomu tam může být ta fyzická vášeň. Jo? A ne, že by takové vztahy vymřely, ovšem v dnešní době my se s nimi setkáváme mnohem méně a naopak víc máme takzvané depolarizace. A já vám to trošku vysvětlím, jo? Protože ono to souvisí s naším společenským vývojem. A budu trošku zjednodušovat, abyste ten koncept pochopili. Řekněme, že v takových těch starých dávných dobách muži a ženy byly specifické odrůdy a vy jste vlastně chodili do chlapeckých a dívčích škol. Vy jste se moc nepotkali jako kluci a holky, kromě společensky vymezených prostor a časů. Jo? Jako prostě byly ty jako chlapecký a mužský a dívčí a ženský společnosti a činnosti. A pak třeba, když byla ta zábava, jo, nebo prostě byla jakoby nějaká specifická společenská událost, tak tam jste se mohli potkat. Ale jinak jste většinu času trávili kluci s klukama a holky s holkama. Což vytvářelo, řekněme, takovou přirozenou polaritu, protože my se nabíjíme jakoby tou naší kvalitou, když jsme v tom svým poli, jo, holky s holkama, kluci s klukama, tak ono to vytváří specifickou energii. A ono to není tak dávno, protože ještě před 100 lety by se vám nestalo, že chodíte spolu do školy jako muži a ženy. Jo, to je vlastně docela nedávná doba. Prostě naše babičky, a nebo nejpozději prababičky, záleží jaká jste generace, tak si tohle ještě pamatují, že moje babička chodila do dívčí školy a maminka už ne. A nám už to přijde jako pravěk, nějaký rozdělený dívčí a chlapecký školy. A k čemu nás to vede? Že přirozeně vlastně kultivujeme i tu kvalitu, která tradičně patří tomu druhému pohlaví. Jo? Takže bychom mohli mluvit o mužských a ženských kvalitách nebo o yangových a yinových. A mezi ten yang si můžeme zařadit takové věci jako logika, rozum, analýza, orientace na cíl, tah na branku, výkon. A to nejsou jenom jakoby nějaký společenský výmysly. To je v podstatě to, co prožíváme sexuálně, když se spolu spojujeme. Jo? Jako mužská sexualita, jenom si to ženy zkuste představit, že máte penis a že se milujete se ženou, že to je úplně jiný rozpoložení ve vašem těle. Jako to, že penetrujete, to, že vstupujete do nějakého jiného území tělesně, to je úplně jiný druh zážitků, než to, že se otevíráte a přijímáte. Jo? A vlastně na základě té naší tělesné zkušenosti, která je nám daná, ty kvality těla se pak přirozeně promítají i do toho našeho každodenního života. Já jsem studovala sociologii a několik let jsem chodila i na takzvaná genderová studia a tam se nám snažili vysvětlit, že to, že je něco mužský a ženský, že to je jenom konstrukt, že to je výmysl, že my prostě máme úplně stejný předpoklady, ať jsme kluk nebo holka, a že jsme se jenom naučili, jo? Že vám jako holkám vám dali panenky, klukům dali autíčka. A vlastně my žijeme v době, kde se snažíme předcházet tomu, abychom nebyli omezeni tím pohlavím, se kterým jsme se narodili. Takže třeba najdete v dětských obrázkových knížkách paní, jak řídí nákladák, aby tam nebyly žádný ty předsudky, že jo? Aby jsme prostě jako ženy měli vstup
i do nákladňáku. A tak jako samozřejmě je to super, jo? Je to vlastně vyvážení těch určitých společenských limitů, které tam byly dřív. Ale je užitečný uvědomit si, že i tahle naše doba je vlastně něčím specifická. A pro nás v každodenním životě to znamená, že jako ženy, řekněme, absorbujeme, stělesňujeme a žijeme víc mužských kvalit, než tomu bývalo dřív. A zase jako muži jste určitým způsobem inspirováni k tomu, abyste stělesňovali víc těch ženských kvalit, než tomu bylo dřív. Abych vám to ještě připodobnila trošku v tom společenském vývoji, tak po druhé světové válce se objevila ta hippie éra. Jo? A to byla vlastně doba, kdy si kluci nechali narůst dlouhý vlasy, dali si tam kytičky a začali fetovat a tancovat a užívat si a žít tady a teď. Jo? Totálně ženská energie, prožitek, cítění, chaos. Jsem tady a teď, neřeším, co bude zítra. Prostě, jo? A bylo to i vyvážení vlastně té agresivní mužské energie té války, že? Protože tam se ta jangová mužská energie projevila ohromně destruktivním způsobem, takže celá ta společnost na to zareagovala, že kluci řekli, ne, my prostě budeme lásku, jako my nebudeme válčit, peace, love, not war, jako. A my nebudeme bojovat, ale budeme žít tu lásku. A vlastně i muži začali stělesňovat ženské kvality. No a ruku v ruce s tím, že holky začaly více chodit do práce a víc zastupovat mužské kvality. Protože ve výsledku, že když jste jako ženy těhotný, můžete představit, že jste těhotný, žijete s tím partnerem, že jo. Teď, no jaký je to pocit, když ten kluk vám řekne, víš, já tě teď miluju, jako, ale to já nevím, co budu cítit zítra. A tak vás to jako, minimálně vás to zneklidní, že jo? Je to najednou jako, když už víte, že s ním čekáte dítě, tak je to docela jiná situace a přece jenom vy máte potřebu se tak jako někde trošku opřít prostě a spolehnout, abyste se mohli rozplynout do toho, že teda budete rodit a starat se o to dítě a tak dále. A tady najednou ten chaos těch polarit, to je ten moment, kdy to může přinášet určitý drhnutí do našich vztahů. Jo. S tím já se setkávám hodně dneska, že jako ženy býváme svým způsobem přetížený, když hodně stělesňujeme ty jankový mužské kvality, a což je vlastně to, co vás naučili ve škole. Abyste fungovali, abyste byli chytrý, abyste uměli analyzovat svoje emoce a nemít je. A když je máte, tak abyste si je zpracovali a nejlépe o nich ani nemluvili, anebo když, tak jenom mluvili, namísto vyjadřovali, procítili, prožili ve svém těle. A zase jako muži jste se naučili, že máte být takový jako jemnější, možná jste vyrůstali víc s maminkou a s paní učitelkama než s tátou. Jo. A ono je to jako divoký pro ženu, když má vychovávat kluky malý, který jsou strašně divoký, střeštěný, furt se chtějí prát, že jo. Tak jako pro nás ženy je to náročné, tak my potřebujeme trošku jako sklidnit, to by bude takový hodnější, jo. A to je vlastně ten moment, kdy i ty generace mužů vlastně si nějakým způsobem pomyslně začaly řezat koule a být hodnej kluk, jo. Takže to je trošku ten společenský background, kterýho my jsme samozřejmě taky součástí. A k tomu tématu polarity chci doplnit ještě jednu věc, že je samozřejmě zdravý a přirozený, že my stělesňujeme ženský mužský kvality, ať máme ženský nebo mužský tělo. Je to otázka určitý míry, jako čeho je kolik. A ženy, když v sobě stělesňujeme hodně těch jankových kvalit, hodně tahu na branku, hodně zodpovědnosti, hodně výkonu, tak naše tělo extrémně jakoby tvrdne a vysychá. A pak jsou z nás takový ty protivy, frustrovaný, který mají ostrý hlas, který jsou sedřený a napjatý ve svém těle, ve svém hlasu, ve svém projevu. Samozřejmě jsme nesnesitelní po tom partnerství. Znáte to někdo trošku? Kdo to zná? Jo? A to je přirozený prostě. A ještě vám říkali, že takhle se to má dělat. Jo? Takhle je to správně.
A my poznáme, že už je toho moc ve chvíli, kdy naše tělo začne být unavený. Jo? My dostáváme docela dobře signály ze svého těla. To tělo začne být unavený, začne být nemocný, když je toho hodně, hodně, hodně. Jak pozná muž, že má moc těch jinových kvalit? Víte to někdo? Že s ním nechtějí být ženy, že s ním nechtějí být. Jo, že ženy se chtějí s takovým mužem kamarádit, no, to může být. Jsou na něj agresivní. Že jsou na něj agresivní, to se taky stává. Souhlasíte ženy, že když je muž takový jako moc jinovej, že vás trošku štve, kdo s tím souhlasí? No, správně. No, jak ještě se to pozná? Chová se jako syn. Chová se jako syn, ano, máma syn. Ještě něco? Pak je tam ještě jedna věc, a to je vlastně takový barometr pro toho muže, protože často přichází takový blbej pocit, že mě nic nebaví. Že nemám pro co žít, že nemám pro co se zvednout ráno z té postele, že se mi nechce vstávat, nechce se mi nic dělat, není tam vlastně jako žádný hnací motor, pro co já mám chuť vzít to tělo a něco jí dělat. Jo? Tak i to je projev té přemíry jinový energie, ženský energie. A pak je tam ještě jeden projev, a to je dobrodružství a adrenalin. Protože i to je vlastně taková jakoby ženská energie, jo? Ta intenzita, ten intenzivní prožitek. Tak. A to jenom, když byste se v tom jako rozpoznávali, co vám chci říct, vy za to úplně nemůžete. My jsme tak byli vychovaní. Jo? My nejsme jenom jako ta čistá duše, která tady prostě nějakým způsobem se rozvíjí, ale samozřejmě máme kolem sebe spoustu vlivů a to, co si neseme do partnerství, tak je ta sbírka toho, co nás obklopovalo a co jsme nasáli v tom našem dosavadním životě. Ve vztazích tohle téma polarity a depolarizace někdy způsobuje neplechu. Depolarizovaný vztah má jednu velkou výhodu. Víte, co to je? Jakou výhodu má depolarizovaný vztah? Klid, ano. Ještě něco? Tam je klid. Vy si rozumíte. Vy spolupracujete. Vy se na všem většinou hezky dohodnete. Jo? A jaký nevýhody má depolarizovaný vztah? Není tam vášeň. Je to nuda. Jo? To je ono. Jo, prostě pak je to, kdy říkáte, no, my si jako rozumíme, je to všechno super, akorát v té posteli se toho moc neděje. Jo? A to moc neděje znamená, že buď to se toho moc neděje, anebo že se neděje vůbec nic. Že prostě nemáte jakoby takovou tu chuť, nemáte tu motivaci. Jo? A do toho je velký společenský tlak, protože když zajdete do jakýhokoliv knihkupectví anebo stánku s časopisama, tak se dozvíte, že byste měli mít správně intenzivní sexuální orgasmický život. Jo, to už se dneska jako dozvíte. Jo? Dneska už je to skoro jako, že musíte. A mnoho lidí žije v takovém pocitu, že všude ten sex takhle mají, jenom oni ne. A fakt je to docela zajímavý téma, protože ve vás ty filmy, časopisy, knihy určitým způsobem podpoří ten pocit, jako že tý vášně je všude kolem spoustu a vy si akorát říkáte, akorát u nás doma, ne? Co je tady jako blbě prostě? Jako něco blbě se mnou nebo s ním, jo? A tak dále. A přitom, když pak máte příležitost si opravdu upřímně popovídat se svými kamarády a kamarádkami, tak zjistíte, že oni jsou na tom podobně, jo? Že je to vlastně zase součást prostě nějakého širšího děje, než jste vy sami. Čímž bych ale nechtěla říct, že vztahy jsou určeny jakoby k zániku sexuality a vášně, to vůbec ne. Spíš potřebujeme vědět, jak na to. A já bych řekla, že to je jakoby jeden z nejčastějších důvodů, který za mnou lidi přivádí, je vlastně určitá jakoby touha podpořit ten intimní život. A já vám tady zase ještě ukážu několik možných scénářů, kde vlastně my si můžeme jako nerozumět nebo strádat ve světě intimity. Velmi častý důvod je ta depolarizace,
kde prostě máme tak jako předupínaný ty plusy a mínusy. A když se na to podíváte prakticky, stuhlý ženský tělo se nedá penetrovat. Jo? Prostě žena, která je stvrdlá, stuhlá ve svém těle, ve své duši, tak tam se to jako vlastně nedá pronikat. Jo? A nemyslím jenom fyzicky, myslím psychicky. Jo? Jakoby ta kvalita té měkkosti, otevřenosti, ten archetyp té ženy, která jako vlastně zve dovnitř a je měkká a proniknutelná, tak když ta žena je stvrdlá a vyčerpaná, tak tahle kvalita tam samozřejmě chybí. Což vede k tomu, že její vagína je taky stvrdlá a vlastně nepenetrovatelná. Jo? A co to znamená? Že když se s takovou ženou milujete, tak její vagína říká ne, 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 jo? A přestože ta hlava té ženy si říká ano, jo, chceme to, je to dobrý, prostě pojď, jdeme na to. Ten muž si taky říká pojď, jdeme na to. A víte, co dělá penis, když má takovou vagínu stvrdlou, která to nechce? Jemu se nechce stát, jako ten penis je chytrej. Ty naše těla jsou nesmírně moudrý, jo. A ten penis to ví, jako on si prostě přičuchne k té vagíně a ví, aha, tady nic nebude, jo. Jenže ten penis má svého majitele, ten majitel má svoji hlavu, jo, a hlava říká, pojď, pojď, postav se, budu něco dělat prostě, jo. A on nic, že jo? Tak to zkoušíte prostě mechanicky. Představy, jo? Prostě zapojíte to nejlepší porno, prostě, co si vůbec dokážete, jste kdy viděli, co si dokážete představit. A ono to někdy v lepším případě tak jako trochu funguje, jo? Trochu. Výsledek je, že jste stejně vyčerpaní, protože tenhle způsob sexuality není vyživující, jo? Je to vlastně... I když se vám podaří vykřesat nějaké vzrušení a mít nějaký orgasmus, tak to není zážitek, po kterým byste zůstali nasycený a jakoby takový hluboce spokojený. A vlastně jako muži vy nemůžete mít nádherný hluboký sex, pokud ta žena je v sobě zavřená, jo, jakoby tělesně a duševně. A to už vám v těch sexuálních příručkách většinou neřeknou. Tam vám prozradí erotogenní zóny, stimulační strategie, ale vlastně tohle je určitá kvalita, kterou vy skrz ty erotogenní zóny nenajdete. Jo, to je vlastně určitý přesah, který jde dál do našeho života, dál do našeho vztahu, dál do naší psychiky, do našich životních zkušeností. A my vlastně celý tenhle ten balíček sebe bereme do toho intimního života se všema těma zraněníma a limitama, které jsme dřív v životě měli. A tak se snažíme dělat to nejlepší. A když máme tenhle druh sexuality, do kterého se vlastně nějakým způsobem přimějeme, tak se děje po čase co? Nic. Nic se neděje, prostě nemáme chuť, že jo? Tam jako nejste moc motivovaný, abyste to opakovali znovu a znovu a znovu. A v horším případě se děje i to, že si k tomu vybudujete odpor vlastně, jo? Že jakoby někde v sobě cítíte, že to není úplně ono a že se vám to nechce dělat. Nebojte, vám jako pak řeknu, co s tím, jo? To takhle, nemusí to takhle zůstat. Pak je ještě jedna varianta, která je překvapivě častá a navazuje vlastně na takovou jakoby tu ženskou tradici. Já vám to zase trošku připodobním příběhem. Já jsem včera byla na návštěvě u mojí babičky. Ona už je nedoslýchavá, takže my, když se potkáme, tak v podstatě je velmi těžký, abych já jí cokoliv vyprávila. Ona se jako zajímá o to, co děláme, jak se máme, ale tak já jí to většinou ukazuju skrz fotky a videa, protože když mluvím, tak ona mě neslyší. A přišla jsem na to, ale že ona toho má hodně co vyprávět. Jo? Takže náš společný čas je, že já si jí ptám na různý zkušenosti z jejího života, kterých za těch necelých 90 let, jí bude 90 v létě, měla samozřejmě spoustu. A včera jsme se dostali k tomu, jak se vdávala za mýho dědu. A on si ji vybral, když jí bylo 17 let, chtěl si ji hnedka vzít. A babiččin táta řekl, ne, ještě jí není 18, tak počkej ty dva měsíce. No, tak mu teda jako počkal.
těch 18 se vzali. A nějak se to sešlo, že by babička prostě vyprávěla o té první svatební noci. A navíc se to povedlo tak, že ta první svatební noc nebyla po svatbě, ale jako tu noc před svatbou, jo? Což byl trošku průšvih, protože ta teta, u který trávili první svatební noc, tam nachystala to bílý prostěradlo. A ráno se přišla podívat, jak to vypadá. Jo? Jenže babička tu první svatební noc prožila o jednu noc dřív někde jinde, byť se svým mužem, takže teta nic nenašla na tom prostěradle a byla z toho hodně zaražená. Jo? Takže babičina první svatební noc byla noc před svatbou, což by nebyl takový průšvih, ale vlastně, co pro mě bylo zarážející, bylo, když babička říká, a on mě tu noc znásilnil, její vlastní muž, můj děda. Jo? A já říkám, no aha, a jaký to bylo? No hrozný, co ti mám povídat? Bolelo to. Jo? A tak já říkám, no a jaký to bylo potom? Jako ono to může bolet na poprvý, že jo? A jaký to bylo potom? Říkám, bolelo to ještě hodně dlouho potom. Jo? A v podstatě já jsem přemýšlela nad tím jako intimním a manželským životem mý babičky, který se vůbec nevyvíjel dobře. Když se po 5 letech narodila moje máma, tak asi v půl roce oni spolu zase byli doma se svým mužem a on říká, můj děda, já už to nemůžu vydržet, já ti to musím říct. A řekl babičce, že čeká dítě s nějakou jinou ženou. No. A babička, když mi to vyprávěla, říká, já jsem je tam jenom stála, teď jsem takhle držela steničku, moji mámu, a tekl mi pod proudem. Já jsem to nikdy nezažila předtím ani potom. A vlastně to byl konec jejich manželství. Jo. Babička se chtěla hnedka rozvíst, oni jim dali nějaký čas na usmířenou, tak se dohodli, že počkají rok. Počkali několik let a babička říká, já už jsem s ním nikdy potom nespala. Jo. A já jsem si říkala, to je hustý. A vlastně v tomhle vyrůstala moje maminka. Jo? Představte si to, že jste miminko a máte takovýhle background, jako máte takovýhle kód ve svém životě. Narodíte se pár měsíců potom, hodně silný trauma a vlastně ten vztah v tu chvíli umřel. Jo? I když fungoval, tak ale prostě jako na té základní rovině umřel. A babička to završila tím, že říká, já jsem pak neměla sex ještě dalších 10 let. No a pak si vzala mýho druhýho dědu, tak už zase sex byl, jo. A my si můžeme myslet, že to je vlastně, to jsou takový jakoby ty starý dávný doby, když ještě ty lidi neměli informace a o sexu se nemluvilo. Ale když jsem před pár dny přednášela na Respektu k porodu a měla jsem tam vlastně jakoby tu generaci těch dívek 20 až 30 let, který měli svoje první miminko, tak jsem taky slyšela příběhy jako, no, tak samozřejmě po tom dítěti já už jsem vůbec neměla chuť na nic a byla jsem samozřejmě unavená. A no tak zase, aby byl klid, tak já jsem to vždycky vydržela, že jo. A to je holka 25 let. A no a pak už mi to bylo tak odporný, že už jsem ani nemohla. No a bavíme se o dnešní době. Takže já jsem si z toho udělala závěr, že zase jako tak moc jsme nepokročili, co se týká povědomí a vzdělání o sexualitě, a že vlastně do té dnešní doby a do dalších generací si vlastně určitým způsobem neseme i trauma na úrovni těla a intimity. Protože to, když jako žena opakovaně se vydáváte v šanc, jakoby tímhle s tím stylem, OK, já to vydržím, bude klid, prostě to je jasný, on to potřebuje, nebo nechci, aby odešel za někým jiným, tak prostě uděláme ten sex. Tak po několika letech, nebo měsících, nebo i týdnech se děje co? Totální zavření. Jo? Ženy, které tohle prožily, tak si zpravidla vybudujou strašný odpor. Jo? A vlastně jako potom ani nemůžou se už dál otevírat do toho. Nebo to tělo začne psychosomaticky reagovat nějakým způsobem, výtokama, dalšíma nemocema a tak dále. To tělo pořád mluví, to tělo je chytrý, ono se jako chce přihlásit ke slovu.
A nicméně, proč o tom mluvím, že tohle je pořád něco, co je kolem nás, jo? A i když ten váš jakoby osobní příběh může být úplně jiný, tak my jsme součástí, jako my jsme prostě v té síti, jo? A každým tím krokem, kdy my uděláme něco pro to, abychom jako uzdravovali sami sebe v těle, abychom uzdravovali v podstatě ty příběhy i těch předchozích generací, tak tím uzdravujeme celou společnost, tím uzdravujeme ty naše další generace, ty naše děti, tím uzdravujeme, ono se v těch šamanských systémech se říká, že když něco v sobě transformujete a uzdravíte, tak makáte na těch 7 generacích před váma a 7 generacích po vás. Jo? Takže to je zase taková jako dobrá zpráva, že vždycky, když něco v sobě narovnáte a vyléčíte, tak to děláte i pro ostatní, což je hezký, že to neděláte jenom jako pro sebe, že to má mnohem, mnohem větší a širší dopad. A když už mluvím o těch generacích po nás, tak já často dostávám otázku, jakým způsobem vlastně jako předejít těm dalším zásekům u našich dětí, jo? Aby oni měli jiný příběh, než jsem měla já. Třeba za mnou přišla žena a říkala, tak já jsem byla zneužívaná od 3 let a teď mám dceru prostě. A já se bojím, aby ona neměla podobné zkušenosti, že jí tam nastoupává to vlastní trauma, logicky, protože když se díváte na svoje dítě, který vám připomíná vás, tak se aktivuje to vnitřní nespracovaný trauma a říká, no a co mám dělat pro to, aby ona vlastně neměla taky podobné zkušenosti. A to nemusí být tak hluboký trauma, prostě chcete se postarat o to, aby děti vaše vstupovaly do vztahů a intimity mnohem vědomějším a smysluplnějším způsobem než vy sami. A ta nejjednodušší rada tady na to je, že vy se nemusíte, samozřejmě je užitečný, abyste je vystavili dobrým zdrojům informací, které už dneska k dispozici jsou, včetně toho, že parta absolventů našich výcviků začala dělat výuky ve školách, kde předávají dospívajícím klukům a holkám takový jako vlastně základní dovednosti a zkušenosti kolem toho, jak se cítit ve svém těle, jak se vztahovat jeden k druhému. Samozřejmě věci o menstruaci, praktické věci kolem intimity. Ale ono to není jenom takový to, jak si nasadíme kondom. Jo? My potřebujeme vědět mnohem, mnohem víc věcí kolem a hlavně potřebujeme dobře cítit sami sebe. Takže určitě je fajn, abyste pro svoje děti hledali takový jakoby další zdroje informací, které jsou smysluplné a pomáhají jim. Ale ten největší základ je, co? Že pracujete sami na sobě. Jo? Protože cokoliv vy vlastně v sobě narovnáte, tak ono na ně působí. I když je vám 50 nebo 60 a máte dospělé děti a něco v sobě jako vyléčíte, tak se to opravdu promítne i do jejich života. A najednou jakoby jim je o něco lehčí. Jo? Já jsem tyhle věci v praxi pozorovala mnohokrát, kdy vy v podstatě čarujete tím, že něco takhle v sobě narovnáváte. Ten základ je, a to je samozřejmě nejlepší rada do vztahu, že ten první vztah, který máme, je náš vztah sám k sobě. Jo? Takže první tip je, že si začnu uklízet na svém vlastním dvorečku a někdy to znamená, že bagruju i ty příběhy mých maminek, babiček, prababiček a tak dále, protože to je součást mý životní zkušenosti a že dělám, co můžu, abych žila život, který je šťastný, radostný a dává mi smysl. Jo? A k tomu může patřit, většinou to má takový, jako dalo by se to rozdělit na dvě části a ty jdou ruku v ruce. Jo? Je to část toho čištění, kde vlastně já jakoby dovoluju, aby se určitým způsobem zpřítomnilo a odešlo jakýkoliv minulý trauma. A ta druhá část je potom, kde se rozvíjím, kde jakoby získávám nějaké nové zkušenosti, nové dovednosti, nové informace. A jak říkám, tyhle dvě fáze jdou ruku v ruce. V praxi to znamená například, že k nám do masážního studia přijde žena a řekne, já bych chtěla zažívat ty několikanásobní orgazmy prostě, jo. Já jsem nikdy orgazmus v životě neprožila a
dočetla jsem se, že to není v pořádku, že bych ty orgazmy mít měla a že s tím teda něco jako udělám, jsem se rozhodla, tak jsem k vám tady přišla na tu masáž a chci ty orgazmy prostě aspoň jeden a nejlíp pět, jo. A to je taky příběh z praxe. A možná tušíte, že tohle sezení asi nebude rovnou o orgazmech, jo. Ale že tam zatím, jakoby proč ta žena necítí svoje tělo a proč neprožívá radost ve svém těle a rozkoš, že to má nějaký příběh. A že ten příběh pravděpodobně ještě není zvědoměný a zpracovaný. A co si myslíte, že se může dít, když vlastně jakoby tahle žena najednou přijímá tu masáž a přijímá ty láskyplný doteky a někdo se jí vědomě věnuje? Co tam může přijít? Pláč. Jo. Velmi často pláč. Protože je to ten zážitek jako wow, prostě tohle jsem nikdy v životě nezažila. A spolu s tím se najednou zvedá jakoby ten ohromný balík těch neprožitých pocitů, který jsme si někde v sobě zakázali a dali pod pokličku. To se nehodí, to moc bolí, to nebudu cítit. To nebudu cítit a projevovat, protože to se nedělá, protože za to mě ostatní odsoudí, protože se to nehodí. Jo? A jakoby i milion různých důvodů, proč nebudu prožívat, prociťovat a projevovat to, co se ve mně děje. A já tomu říkám poklička prostě. Dám to všechno pod pokličku, tam to schováme, aby nás to neobtěžovalo a fungujeme. Jo? A asi tušíte, že to je prostě jenom otázka času, kdy to víko se začne neodbytně nadzvedávat, ale někdy to trvá třeba 15-20 let. Jo? A pokud máte štěstí, tak vám to víko prostě skáče už mnohem dřív, takže mnohem dřív si to tady uklidíte, jo? Protože to nadzvednutý víko samozřejmě není příjemný. Nadzvednutý víko znamená, že máte příliv smutku a příliv vzteku z pravidla. Jo? A pak to je jakoby spousta variací tady mezi tím, jako smutek, vztek, frustrace a tak dále. Což jsou v praxi vlastně věci z minulosti, které my jsme se rozhodli, že je schováme, dáme pod tu poklici, tak abychom mohli fungovat a být normální. A být jako všichni ostatní. Znáte to, ne? Tak jako normálně fungovat jako všichni ostatní. Ale tady ten bordílek prostě dřív nebo později chce ven. Takže vy, když najednou jakoby vstoupíte do toho světa, řekněme, lásky plný intimity, lásky plného doteku, vědomího milování, když pak jdu do oblasti milování a ne masáže, tak to přesně jakoby je pozvánka, pojďme si to tady vyčistit. Jo? Já jsem zmínila vědomí milování, protože to je hodně intenzivní způsob, jak vstoupit do hlubokého kontaktu jeden partner s druhým. A vlastně to taky nadzvedává ty víka. Jo? Proč? Protože ta naše bytoství, že my, aby jsme byli skutečně hluboce v té lásce a kontaktu, tak my si tohle musíme uklidit. My můžeme dělat rychlej sex. My dokonce můžeme mít orgasmus a fungovat jakoby na té mechanické úrovni, ale pokud chceme skutečně hluboký prožitek a vyživující intimitu, tak ono to vlastně jako nefunguje s tímhle. Jo? Ty věci pod pokličkou mezi náma vytváří odstup. My prostě nemůžeme prožívat jako nasycující, hluboký, intenzivní, intimní vztah jeden s druhým, když máme věci, které schováváme sami před sebou. Dává vám to smysl? A zase, tady je ta moudrost těla, která vstupuje do hry, že ve chvílích, kdy my například chceme ten hlubší, vyživující sex, prostě to super milování, tak ono se velmi často neděje rovnou, ale tady to začne nadskakovat a říká nám to, pojď si tady uklidit. Jo? A v životě to vypadá tak, že vy se krásně milujete a najednou, podobně jako to může být v té masáži, se rozpláčete. Když už víte, o co jde, tak jste v pohodě. Když nevíte, tak si říkáte, to je divný. A když už si to neříkáte vy jako žena, tak si to říká váš muž, jako co, bolí tě něco? Jsem se na blbě pohnul, nebo co?
jo? A my, ne, to je dobrý, pokračuj. A fakt, jo? Prostě je užitečný, když trošku znáte jakoby tuhle dynamiku, protože pak se můžete dostat mnohem, mnohem dál. Já se vrátím zpátky k té masáži s tím orgazmem, kdy to může trvat i několik hodin nebo několik sezení vlastně určitýho uvolňování toho, co pod tou klicí bylo dřív. Jo? A potom se rozproudí energie v těle. Vlastně veškeré emoce, kterými dáme stranou, jsou žába na prameni naší životní energie. A já bych tady ještě trošku jakoby zdůraznila, že tenhle princip bývá pro ženy mnohem víc častý a přítomný, než když máte mužský těla. No. Máme trošku odlišné strategie zpracování emocí. A ne, že by muži neměli plakat, ne, že by muži neměli cítit a vyjadřovat, a protože to patří prostě k našemu lidskému životu. Ale moje pozorování je, že v těch ženských tělech ta potřeba cítění a vyjadřování je mnohonásobně silnější a pestřejší a vlastně jakoby pro běžný mužský tělo až nepochopitelná. Jo? A v praktickém životě to vypadá tak, že například vaše partnerka, když vás hodně miluje, tak na vás někdy tak strašně řve, nadává vám, stěžuje si, pláče, jo? A pokud s ní nežijete už delší dobu, nebo jste jako neměli nějaký hlubší vztah předtím, tak vám ta žena může připadat jako, že je na hranici psychického zdraví. Jo? Jako fakt. Jo? A tohle je docela zajímavá informace pro ženy, a pro muže taky, že je to vlastně OK, protože jako muž se pak na to ženu díváte, říkáte si, ty brdě, jako je ještě normální, jako, protože těch prvních 6 měsíců vztahu taková nebyla. V práci takhle kolegyně se taky neprojevujou. Jo? Vlastně to jakoby nevidíte moc kolem sebe, ale doma, tam bych řekla, ta žena vám dá to nejlepší. Jo? Prostě to, že ona je takovýmhle způsobem šílená a útočná, je ten projev hluboký lásky. Ženy, souhlasíte se mnou? Kdo se mnou souhlasí, zvedněte ruku. Protože my ženy, my jako neútočíme na muže, na kterých nám nezáleží. My na ně bychom neplýtvali svoji energii. Ono je to nesmírně vyčerpávající. Jo? Takže pokud vlastně s ženou jste v dlouhodobém vztahu, je to jako vážný, spravila jste spolu pár let a tak dále, a ona mívá takovýhle scénky, tak tady pro muže je nesmírně důležité si uvědomit, že to je projev její hluboké lásky. No? To nepochopíte. To si prostě jenom musíte zapamatovat. No? Jenom zapamatovat. Kdybyste si z téhle přednášky nezapamatovali nic jiného, tak si takhle uložte do sebe takový kód, že až příště budete mít nějakou svoji blízkou ženu, která je vaší partnerkou, tak a ona je na vás úplně hnusná, že máte pocit, že vás chce odrovnat, zabít, zlikvidovat, smazat z vašeho života a říká vám, že se spolu rozejdete a rozvedete, tak vy si vzpomenete na moje slova a řeknete si, aha, ona se nechce rozvádět, ona mě má ráda, jo? Ona mě miluje prostě. I když je to nelogický, to je nelogický, ale je to tak. Jo, ženy souhlasíte, že souhlasíte, kdo souhlasí? Super, podívejte se o společenský důkaz. Může tak. To být obráceně. My to máme totiž definitivně opačně. Vy to máte opačně. Já se k tomu za chvilku vrátím. Jo? A, takže vy si řeknete, že ona vás jako hluboce miluje a jenom si to řeknete, protože to nepochopíte, protože to logický není. Jo? V mužském světě, když by na vás váš kamarád s tímhle způsobem řval, byl na vás hlusnej, říkal vám tak strašné věci, tak vaše přátelství skončilo prostě a jdete se zabít prostě, anebo se už nikdy v životě jako chcete nepotkat. Jo? Takže tady my potřebujeme rozlišovat. Já k tomu ještě doplním, že proč to ty ženy dělají. My ty emoce potřebujeme sdílet.
Ono taky navazuje na tu polaritu, i polarita těla, náš plusový pol ženský je v oblasti srdce, emoce a tak dále, tady to všechno jako patří. A my to chceme jako sdílet, tu lásku, ve všech těch podobách. A my ji potřebujeme sdílet. Proto moc nefunguje, když vy té partnerce řeknete, to, co byste řekli kámošovi, a tam by to bylo úplně jako super, jo? Protože kdyby to byl kamarád, tak mu řeknete, hele, ty jsi teďka nějaký divnej, prosím tě, uklidni se, běž si to vydejchat a pak uvidíme prostě, jo? Pak si o tom popovídáme později. Takže zažili jste už někdy takovou situaci, že jste svojí ženě řekli, hele, tak si to tady nějak zpracuj, nebo spíš ženy si to budou pamatovat, takový momenty, jako zpracuj si to tady, ty svý pocity, uklidni se trošku a pak si o tom popovídáme, jo? A třeba odchází, protože muži odchází. To je dobrý, oni vás nechtějí zabít. A tak radši odchází, jo? A tak ono odchází do pokoje, do garáže, do lesa, jo? Ta druhá varianta by byla útok, to je prostě to fight a flight, jako jo, buď to utíkám, anebo útočím. Takže vy, když ho nenecháte utíct a on ještě nezná ten kontext, tak se s váma bude hádat. A nebo vás bude škrtit prostě, když je to hodně, máte hodně tu polaritu prostě, máte to takový hodně divoký, tak si začnete ubližovat, že psychicky a fyzicky. Takže ten odchod je ještě taková jako dobrá varianta. Nicméně je nefunkční, protože když se ten muž vrací, tak je ta žena uklidněná? Ne, ona je ještě víc nasraná, to se nedá říct jinak, jo? A tohle je jiný, jako tohle bývá jiný v těch mužských a ženských tělech, jo? Tady zase důležitý uvědomění pro ženy. Když je váš muž naštvaný, třeba a vy to jako vycítíte, že to vy jako poznáte, prostě třeba přijde od někud a mu řeknete, hele, ty jsi nějaký divnej, jsi nějaký naštvaný. Ne! Jo? A ten muž většinou spontánně jako má tendenci někam odejít, záleží, jak máte velký byt nebo dům, prostě, jaké jsou jeho možnosti, ale on tak jako spontánně se zneviditelňuje a odchází někam, s tím, že pokud vy jste milující partnerka, tak děláte co? Když jste chytrý, tak ho necháte. Ale ta přirozená ženská tendence je, ne, počkej, ty jsi opravdu naštvaný, já to na tobě vidím, jo? A teď vy mu chcete jako poskytnout tu lásku skrz tu komunikaci, protože vy víte, že kdyby vy jste se takhle blbě cítili, tak vy si o tom chcete popovídat, že jo? Aby tam někdo byl prostě, aby vás někdo jako vyslechl, abyste si to mohli pozdílet. Tak to je prostě ten projev té lásky. Takže my ženy, pokud jednáme podle sebe, tak my vlastně toho partnera jako z lásky nechceme nechat odejít, aby on se nám netrápil někde sám, že jo, souhlasíte? Jo? Tak tohle jsou takový důležitý mezníky, který často zůstávají opomenutý, protože my toho druhého milujeme tak a zahrnujeme ho tím, co bychom si spontánně přáli sami pro sebe. A tady to velmi často naráží, kdy my vlastně jako poskytujeme ten kontakt a komunikaci tam, kde muž potřebuje klid a kdy naopak neposkytujeme kontakt tam, kde ta žena si chce jakoby něco prostě s náma vyzdílet způsobem, který se shodneme, je jako úplně strašný, jo? Ale je to prostě ten projev lásky, který se navíc vyostřuje v období před menstruací. To pokud ještě tohle neznáte, tak se seznámte se s cykličností ženskou. Na to jsou i knížky, návod na ženy, je taková jako pěkná kniha pro muže, kde si normálně zanalyzujete, přečtete si návod, jo, prostě, když menstruuje, cítí se takhle, tohle jí říkej, tohle nikdy, jo. Když má před menstruací, všude chce uklízet, vytahuje staré věci, ty předmenstruační fáze jsou opravdu, to je takový hluboký sesup do sklepa, do podvědomí. Pro nás ženy je to taky těžký, protože máme jako nejvyšší stupeň kritičnosti a sebekritiky a projikujeme na ostatní. Takže my v tom období předmenstruací máme větší tendenci si myslet, že ten svět venku je zlej. Vlastně nevidíme, že to je projev našeho podvědomí. A projekujeme to, že partner něco řekne a my si to hnedka vztáhneme, jo. Fakt, když to začnete trošku zkoumat, tak zjistíte, že vaše největší hádky jsou v předmenstruačním období.
A já už jsem slyšela spoustu dvojic, kteří říkají, jo, jo, no, my jsme se vždycky rozváděli jednou za měsíc. Bylo to v téhle době. No. Ale pak jsou krásný jiný fáze, například ovulace, a to je ta žena úplně nejláskyplnější. Ona má jako spousta těch mateřský energie, otevřený srdíčko, prostě najednou je taková jako nekonfliktní. Takže vy, když máte ten návod, tak víte, že o těžkých tématech si rozhodně nebudete povídat před menstruací, protože to je prostě časovaná bomba. Ani při menstruaci, protože ta žena má málo energie, má odkrvený mozek prostě. V období po menstruaci, to je takový naše ženský yangový období. Jo? Tam máme jakoby nejvíc těch mužských kvalit, řekněme, ten tak na branku a spoustu energie a přímočarost. A pak ta ovulační fáze, tam se vlastně nejvíc dostáváme do té vyživující, láskyplné ženy. A tam je například dobrý řešit témata, které jsou takový jako výbušní, jo? Protože tam to dopadne nejlíp. A pokud, kdo tu cykličnost znáte, kdo ji znáte, tak to velká část vás ji nezná. Fakt je to velmi užitečné, ať jste ženy nebo muži, udělejte si jakoby takovýhle pro muže, i pro ženy jsou pak takový ty magnetky na lednici, vy si to tam dáte a tam máte vždycky napsáno, tahle fáze sebou nese tohle, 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 jo, v bodech, jako tohle dělej, tohle nedělej. A jeden z našich známých říkal, no, to já už to odváčím na té lednici já, protože já vždycky jako už poznám, že ona je v té další fázi, jo, on už to na ní jako vidí, tak teda jde a otočí to na té lednici sám, protože už to vypozoroval a ona na to zapomíná, že jo. Takže to je taky jedna z věcí, která vám hodně může usnadnit život, jak váš osobní, tak váš partnerský. Pomůže vám to například získat trošku větší odstup, jo. Když jste chlap a vaše žena je na vás fakt hnusná, což se někdy děje, a vy navíc zjistíte, že je v té předmenstruační fázi, tak opravdu jediný nejlepší, co můžete dělat, jí milovat, objímat, říkat, jak jí milujete, jak je krásně divoká, jak to na ní miluje, trošku miláčku, ty seš tak super zuřivá prostě, to se mi tak líbí, jo. Ne, ty hajzle. A vy, no, ty máš tolik energie prostě, wow, jo. A jako vlastně přijímáte všechny ty její aspekty. No? Ono to chce trošku tréninku, ono to, nejde to jako samo od sebe, ale ten základní klíč je, že vy si řeknete, OK, ona je na mě hnusná, to znamená, že mě miluje. Jo? Tak jako si od toho odstoupíte, řeknete si, miluju ji taky. Pokud si odpovíte, že jo, a že jako v tom vztahu chcete ještě pokračovat, tak si do toho se jako stoupnete a říkáte si tak, teď tady musím být, jako, nesmím odejít, jo? Odejít fyzicky, ani odejít psychicky, taková ta stěna, že jo? To znáte dobře, že jo? Muži to znají, ženy to znají, takový, jako, že tam to vaše tělo je, ale jak se říká, jedním uchem tam, druhým ven, jo? Ženy to samozřejmě vycítí, když děláte tuhle stěnu, ženy to nesmírně štve a čím větší jste stěna, tím víc ona přidá, že jo? To se shodne. Protože ona chce jako prorazit tu stěnu, jo? Takže ta stěna je taková technika jako s rušením omezeným, prostě funguje to jenom do určitý míry a má to tu nevýhodu, že ona jako přidá, jo? Aby prorazila tu vaši stěnu. Takže vy tam jste a neděláte stěnu, ani odchod, ani útok, ale prostě se ladíte na to, že to je krásná ženská, že má spoustu energie, že je taková divoká, jo? Docela doporučuji, abyste neposlouchali v těchto chvílích obsah jejich slov. A pokud jste ženy, tak a už jste jakoby v tom afektu takový jako trošku vědomí, tak je dobrý, abyste nemluvili. Jo? Abyste prostě jakoby tu zuřivost vyjadřovali skrz zvuk, skrz tělo. Ale ty slova samozřejmě jsou velmi náročný. Jo? Nejtěžší v těchto chvílích je uvědomit si, že nemáte analyzovat, co ona vám říká. Protože samozřejmě ona něco řekne, tak se na to jako chytnem, že jo? Tam to najednou eskaluje. Takže vy tam jste a spíš se díváte jakoby na tu její energii. Jo? Jako, dalo by se říct, jak kdybyste si vypli zvuk v televizi, jo? Tak máte jakoby tuhle perspektivu, a jenom se díváte, jak ona tam jako nadskakuje, jako oči má, jo?
a říkáte si něco jako wow, ta má drive prostě, protože ona je fakt divoká, jo. A možná tušíte, že tak, jak je divoká v téhle chvíli, tak je divoká v posteli. Protože jedno jde s druhým, jo. A tohle sen každého muže je žena, která je taková jako pohodová prostě, takový to, na všem se domluvíme, máme se rádi, skvěle spolupracujeme, je ze všeho nadšená, když má nějaké emoce, tak si je zpracuje, že jo, takže je vůbec nemá, ale v posteli je divoká a vášnivá, jo. A já vám rovnou řeknu, že taková neexistuje. Pokud jste ji potkali, tak je robot. Prostě tohle není možný. Nebo je osvícená, ale to nejsou lidi, se kterými já bych se takhle v každodenním životě setkávala. Takže mluvím na vás na té relativní úrovni, jo? Ne ty ideály prostě, jo? Ne ty ideály o té bezpodmínečné lásce, kde byste se měli otevřít a nevlastnit jeden druhého a máme se přece všichni rádi a nebudeme na sebe žádit. To jsou krásné koncepty. Ale já mám radši, když se zabýváme tou realitou, kterou tady jako žijeme, jo? A v té realitě nepotkávám mnoho osvícených žen, které by prostě měly zpracované všechny svoje emoce autenticky, ne že je dali pod pochlici. Takže vy tam máte tu partnerku a vlastně si říkáte, to je skvělý, že na mě takhle nadává, protože ona je fakt vášnivá. A to je pravda, jo? Na té druhé straně, když ta žena se naučí, ať už vaším vlivem, nebo dřív ze života, a většinou to je obojí dohromady, jako jo, že ona už si to sama trošku naučila, víš, to ještě podpoříte, jako to je takový to, no přece tady nebudeme se vztekat, nebudeme tady brečet, prostě, jo, nemáme, pojďme si to zanalyzovat, jo, tyhle věci. Tak vlastně, když ta žena se naučila ty svoje pocity potlačovat a doma máte ten klid, tak v posteli ale máte taky hodně klidu potom, jo, protože tak, jak je tady potlačíno, tak je v intimním životě potlačíno. A fakt nejde jedno bez druhého. Takže ta dobrá zpráva, jakoby ten, to není jenom třešinka na dort, to je prostě celý ten dort se všema těma třešinkama, že ve chvíli, kdy vy se naučíte milovat tady ty jako na první pohled šílený stavy svojí ženy a opravdu ji jako milujete v těch chvílích a přijímáte ji, tak ona se vám začne skutečně odevzdávat. Jo? Vy v podstatě jakoby do toho ženského systému dáte zprávu, já tě dám, jako, jo? Já, ty se mnou můžeš úplně uvolnit, můžeš se úplně odevzdat, můžeš se úplně rozzuřit a můžeš se úplně rozpustit, jo? Že tam jde jedno s druhým. A vlastně ten ženský systém ví, každá žena ví, aniž by nad tím vůbec přemýšlela, to není v hlavě, to je v těle, jo? To je vědomost v těle. Ona ví, že když na vás nesmí zakřičet a nesmí zabrečet, tak to její tělo se ani neuvolní do žádného hlubšího prožitku a orgazmu. Jo? Když to neznamená, že by byla anorgazmická, to neznamená, že by neměla vyvrcholení, ale to vyvrcholení je povrchní. Není hluboký, není celiství, jo? Není tam to, po čem vlastně jakoby všichni nějak v tom sexu toužíme a kam tušíme, že bychom se mohli dostat, ale to přichází s dalšíma věcma, nejenom s těma erotogenníma zónama. Takže ta ohromná výhoda toho, když se naučíte milovat ty šílené emoce svojí ženy a jako autenticky vlastně najednou máte otevřený srdce vůči ní a nemáte takový, hele, nech si to, hele, to ne, tady já tady mám tu svoji stěnu a já někam jdu. A nechcete si s ní povídat furt jenom o tom, co cítí, ale dokážete to jako přijmout a opravdu jí v tom i obejmout a ona cítí, že ji přijímáte s tím strašným, co ona je, protože ty ženy se nepřijímá. My se nepřijímáme sami, že jo? My se jako sami jsme na sebe naštvaní v takových chvílích. Teď najednou ten chlap, já tě mám rád, jo? Tak tím ohromně získáváte její důvěru bez diskuze. Jo? Tam není o čem si povídat, protože to tělo to ví. A to tělo ví, že se úměrně tomu může odevzdat a rozpadnout, když se milujete. A
tahle změna přichází okamžitě. Vy to můžete cítit už rovnou. Tam najednou pocítíte ty jakoby výhody té hádky, protože vás to začne vzrušovat. Jo? Že když se naučíme s tou naší temnotou, s těma našima jako stínama, které se projevují i skrz ty rozepře a vsteky a tak dále, když se naučíme jako jeden druhýho milovat tady v tom, tak najednou cítíme, jak ono to vyživuje naší sexualitu. Jo? Takže to je jeden z kroků z depolarizace, protože depolarizace někdy vzniká na základě toho, že jsme se naučili být na sebe hodný, zpracovávat si svoje emoce, povídat si o nich namísto, abychom je prožívali a vyjadřovali a jako procitovali a byli s nima v kontaktu. A ve chvíli, kdy se naučíme vlastně znovu zapojit tu naší tělesnou energii a mít ji v tom vztahu, tak se živí tím naše sexualita a naše vášeň. To je jako jeden krok vášně, teď tam je mnoho těch. Ale já jsem ještě se chtěla vrátit k vám. Vy jste říkali, že to máte naopak s těma emocema, že to naopak znamená co? Že ty jako muž si chceš povídat a ona odchází, nebo jak to je? Spíš tak, že... tu první fázi říkala, že žena jako vzduchá a ten partner má tendenci jako odcházet, ale že by potřeboval jako obejmu, tak my to máme spíš tak, že já jsem ta, která má potřebu jako objímat, když partner zuří a tak nějak. Ty říkáš, že ty máš potřebu být objímaná, když on zuří, ne? Ne, že ty ho chceš obejmout, když on zuří. A ty chceš, aby tě objímala, nebo ne? Ten muž chce, aby byl objímán? No. Vypadá, že to nemáte nějak naopak. Vypadá, že to máte tak podobně, jak jsem říkala. Jo. Máte k tomu ještě nějaké otázky? Nebo i k něčemu dalšímu? Já se ještě dostanu k dalším tématům, ale kdybyste něco chtěli v tuhle chvíli, tak na mě zamávejte. Nemám tady svýho manžela, dá se mu to nějak jako předat? Jak to předat mužovi? No, je to zapeklitá otázka, jo? Protože kdo jste ve vztahu, tak víte, že nejtěžší je něco vysvětlit svému vlastnímu partnerovi. Takže vy samozřejmě vy přijdete chytrý, že jo, domů. Přesně víte, co by vám pomohlo a co by jemu pomohlo. A i když máte pravdu, tak od svého vlastního partnera tyhle věci samozřejmě neslyšíme. Jo? Pak dochází k takovým těm situacím, když oni jako po 5 letech dorazí třeba na ten retreat, říká, no, teď jsem ti to říkala, těch 5 let prostě. A on, ale já jsem to nikdy neslyšel. No? Protože fakt jako pomáhá, když to přichází zvenku. Jako nejlepší forma je, když by si ho dostala na retreat pro páry, víkendový seminář, tam my mu to vysvětlíme a vy si to i prožijete, jo? Že nezůstane jenom u slov, že opravdu jako to, že najednou dojde k takové změně mezi váma, tak vy si to tam pocítíte v sobě, jo? Že to není jenom nějaký koncept, ale vy najednou ten prožitek máte v těle. A takže to je nejlepší forma, kdy vy prostě... A když to zatím jako odmítá, ne, že by mu to přišlo jako dobrý nápad, ale pro něho je to tak jako všechno intimní, že to nechce sdílet s jinýma lidmi. Jo, ona říká, že to je tak intimní, že on to nechce sdílet s druhýma lidma. Naše retreaty pro páry jsou koncipované tak, že vy sdílíte spolu. Jo? Vy nezdílíte nic, co byste nechtěli s nikým dalším ze skupiny. Vy si určitý typy jakoby prožitků a cvičení děláme ve skupině, ty, které nejsou intimní. A to, co je intimní, to vy zažíváte na pokoji spolu. Ono to není pojatý, že by tam každý musel sdílet všechno. Jsou tam dvě chvíle, kdy my vás pozveme, abyste sdíleli s dalšími dvěma páry o něčem a ještě říkáme, a jsou možná věci, které vy nechcete říkat cizím lidem. Tak vy si jenom odpovězte na ty otázky sami pro sebe a těm lidem řeknete, co chcete. Jako občas máme jasnovidky na skupinách, ale většinou vám ty lidi do hlavy nevidějí, takže prostě to zůstává u vás, jo? Že jakoby tahle obava není opodstatněná, protože tam skutečně, jakoby, co nechcete, aby svět viděl, tak neuvidí. A vy si to řešíte mezi sebou. No, takže tohle je druhá taková věc. Já musím říct, že my ty retreaty pro páry jsme vyvinuli
Částečně i proto, že ve své době já a Richard, což je ten můj kolega, se kterým kurzy dělám, tak my jsme hodně let žili spolu jako partneři a my jsme v té době i jezdili na různý semináře, jo, na ty tantry prostě a tak dále. A musím říct, že my jsme tolikrát slyšeli, jak bychom se měli otevřít, jak bychom jeden druhého neměli vlastnit, jo? Nebo jsme se prostě ocitali jakoby v situacích, kdy se tam jako mazlíte s někým dalším, jo? A teď ten partner na to kouká a láme mu to srdce prostě, jo? I když se z hlavy můžete říkat, kde si, co si, ale najednou se vám prostě v tom těle zaktivuje to, ať už to musel říkat jakkoliv zraněné dítě, to je prostě jedno, to je koncept. Ale jakoby ten váš systém bije na poplach, jo? A tam opravdu musím říct, že jako jak pro nás, tak pro mnoho dalších, který jsem popisovala, prostě v určitých chvílích dochází k takovým jako minimálně mikrotraumatům, kdy ten váš vztah se jako láme prostě, protože to není jednoduchá zkušenost vidět svého partnera, jak intimně sdílí něco druhého, i když se třeba jenom objímají prostě, jo, anebo něco víc. Samozřejmě prostě v sobě máme tyhle zraněné části, které se na to nedokážou dívat, kdy my pak, i když nechcem z hlavy, tak se tomu partnerovi uzavíráme. Jo? A někdy to je až jako nelogický, ale prostě stejně to tímhle způsobem funguje, takže ten vztah se potom ničí. No a my jsme procházeli spoustu takových skupin, oni nám říkali, veďte ty tantrici, tak to vy byste schválně neměli cvičit spolu ty intimní cvičení, vy byste měli být každý s někým jiným, abyste se správným způsobem otevřeli, jo. Takže my jsme takových zkušeností měli až takhle a právě proto jsme vytvořili formát, kde partneři mohou být spolu. Navíc, ještě pokud máte někdo zkušenosti jakoby z nějakých seminářů, který jsou jako na téma muž, žena, intimita, vyjměte ruku, jenom ať mám přehled. Ono se navíc může stát to, že vy, když cvičíte s různými partnery, například děláte dechové cvičení, jo, a jste oblečení, je to jako v pohodě, nic intimního, prostě dýcháte určitým způsobem a střídáte partnery, abyste si zadechali s různýma lidma a hezky jste se to naučili. Tak s kým se vám bude dýchat nejlíp a s kým se vám bude dýchat nejhůř? Prostě nejhůř se vám s tím, ty říkáš, s tím, kým mám důvěru, často to tak není, protože velmi často vám to cvičení úplně nejhůř jde s vaším vlastním partnerem. Vy si prostě zadecháte dobře s těma cizíma, jo? To je zákon. Jednak jste totálně přítomní, chcete vypadat hezky, nemáte žádný blbý keci prostě, jo? Nemáte tam žádnej osobní příběh, ten cizí člověk, on vás ještě nikdy nezranil, nikdy vás neurazil a tak dále, jo? A je taky plně přítomný, prostě mnohem přítomnější než váš vlastní partner, že jo? Takže se vám to dejchá, to je super, jo? A pak jdete k tomu svýmu, a ty říkáte, už zase tak blbě stojí, už zase tak blbě dívá. On vůbec nedechá podle mě, on mě necítí. A ten mě cítil, jo. To máte jak naprogramovaný prostě, jo. To jako máte 90% šanci, že budete mít hlubší a hezčí zážitky s těma cizíma lidma. To je prostě zákon, jo. A neznamená to, že jste si špatně vybrali, protože kdybyste s tím super dejchačem nějaký pátek žili, tak tam by vám to všechno naskočilo, ty programky, jo? To už by se vám nedejchalo takhle. Takže prostě něco jako vzniká, je naprogramovaný. A je to zrádný, protože vy když neznáte tuhle dynamiku, tak najednou jako můžete začít pochybovat o tom svém vztahu. Říkat si, jak to, co to je, jako on mě tak cítí a ten můj mě nikdy takhle necítil, jo? A teď vám to začne šrotovat v hlavě prostě, anebo žádlíte, že říkáte si, ty jak on s ní dejchá. No takhle se mnou nedejchal, jako. Takhle se na mě nesoustředil. No a teď to prostě jede. A je velmi těžký tyhle programy zastavit. Samozřejmě si to můžete dát jako součást svého duchovního rozvoje, že se chcete takhle otevírat, ale moje doporučení je, že jako nemusíte se nutně otevírat všemu. Jo? A opravdový umění je jít do hloubky s tím svým člověkem, kterýho jste si vybrali, se kterým jste si řekli jako jo, budeme se milovat a prostě proto uděláme, co půjde. A budete dělat to nejlepší, co jde. A vlastně pak svým způsobem je dobrý, že se nedíváte vlevo, vpravo, co byste jako mohli zažívat s někým dalším,
Ale ten základ je, že my v tom vztahu lásku tvoříme. My ji děláme skrze to, co, na co myslíme, co říkáme, jak se chováme. Skrze každodenní rituály. Jo? To je další velmi jednoduchý tip, kterým můžete zlepšit váš vztah hodně silným způsobem. Že si dáte pozor, jakým způsobem se například vítáte a loučíte, když odcházíte. Jo? Jestli se obejmete a dáte si pusu. Jakým způsobem se potkáváte v tom každodenním životě. A pokud zjistíte, že se vám tyhle jakoby chvíle setkání a zastavení, i kdyby byly malinký, z života vytratily, tak je nesmírně důležitý je tam zasadit. Jo? Protože my se cítíme i podle toho, co děláme se svým tělem. Jo? Takže jeden velmi silný tip, jak začít zlepšovat vaše partnerství, je, že si například, a teď řeknete, že nemáte na nic čas, prostě, že jste zaměstnaný, nebo máte malé děti, prostě jste úplně přetížený a všechno možný a máte strašně plný život, hrozně moc se toho děje. Tak můžete dělat takové věci, jako například, když se loučíte a když se vítáte, že se obejmete a to obětí trvá 1 minutu. A to už je docela dlouhá doba, jo? Kdy najednou jste v kontaktu s svým tělem, kdy cítíte svoje bříško, svoje srdce a opravdu máte jakoby ten čas se zastavit jeden s druhým. Když tohle uděláte 2x denně, tak za týden budete mít trošku jiný vztah. Jo? To je zákon. Prostě něco není jenom o tom, že my bychom se na to jako z hlavy podívali, a rozhodovali jsme se, no když já nemám chuť, jo? Vy se prostě jdete obejmout, i když nemám chuť. I kdyby to vaše tělo mělo tendenci zamrzat, tak vy ale uděláte něco pro to, abyste se otevřeli. Jo? Teďka vás nechci navádět do toho, že byste si řekli, tak já to vydržím, to ne právě. Ale že prostě uděláte maximum pro to, abyste byli v sobě živí. A třeba ten váš vztah procházel skrze velmi náročný období. Třeba jste se sobě odcizili, hádali jste se, jste zraněný, byl vám nevěrný nebo nevěrná a tak dále. Jo? Takže ve chvíli, kdy se jdete obejmout, tak se děje co? Prostě celý tenhle bolavý příběh leze nahoru, nadzvedá se výkop. Jo? Takže vlastně vy spontánně nemáte chuť se objímat. Vy od toho chcete jít pryč, vy jste naštvaný, vy jste zraněný, nechcete mít ty emoce, které vám to otevírá. Ale v tom obětí vy vědomě jdete do toho a neblokujete žádný pocity, který máte. Takže se může stát, že se obejmete, dejcháte, abyste nezamrzli a do toho se rozbrečíte. Jo? A tak prostě na tu minutu brečíte a pak si dáte tu pusu, jo? A rozloučíte se. Zase skrz to, že vy ty těla dáte dohromady, tak se něco spouští. Naše těla jsou nesmírně moudrý a mají ohromnou sílu nás léčit. My se hodně zraňujeme a hádáme, když jdeme do té hlavy a vlastně jakoby tlumíme ten kontakt těla. Tlumíme kontakt sami sebe se svým tělem a tlumíme spontánně kontakt těla jeden s druhým. Což ale znamená, že léčení i hodně silných zranění jde zase skrz tělo. Jo? A kdy my si dovolíme být živý a přítomný v tom obětí, v tom polibku, anebo při milování. Já se ještě chci dotknout té kapitoly milování, protože tady hodně sami sebe dáváme často do tlaku a je to vlastně ten tlak toho výkonu. Jo? A je hodně ukotvený v tom, že máme představu, že sexualita by správně měla být žhavá a vášnivá, protože tak to vidíte v televizi a ve filmu a tak dále. A protože tak se o tom píše. I když já musím říct, že dneska už se to trošku láme, že dneska už jako vychází články o vaginálním mapování, vědomém milování a jakoby těch témat, který přináším a další lidi spolu se mnou, tak už jakoby vlastně prosakuje to do toho veřejného povědomí. Ale stále je to ještě okrajový a jedna z brzd do světa sexuality je náš předpoklad, že ten sex by měl být vzrušující, vášnivý a končit orgazmem.
Protože přesně tyhle předpoklady jsou pro mnoho dvojic důvod, že ten sex nakonec nemají. Jo? A je to to, že on vás pohladí a vy si říkáte, ne, dneska ne, bolí mě hlava, já jsem unavená, já vůbec nejsem připravená. Jo? Nebo ona vás pohladí a vy si říkáte, jako muž, mě se nepostaví prostě, jo? Já jako nic necítím. A tohle jsou momenty, kdy se pak někdy verbálně, neverbálně začneme odmítat jeden druhýho. Já povídám to, ne. A někdy je to i z toho strachu, jako nebude mi stát, prostě teď mi nebude stát, tak se přece nebudeme mazlit. Jo? Ona chtěla jenom pomazlit. A protože se stále často ještě stydíme o těch věcech mluvit, vůbec nevíme, jak bychom o tom mluvili, tak se o tom nebavíme a zraňujeme se navzájem. Jedna z velmi léčivých věcí, které můžete udělat ve světě intimity, je, že seberete tyhle ty tři předpoklady, že sex by měl být stimulující, vzrušující a končit orgazmem. Prostě si to jako vymažete. A možná by se dalo říct, že si představíte sami sebe jako takovýho mimozemštěna, který vlastně neví ještě, jak se to dělá, to milování. Jo? Jenom víte, že se to dělá tím tělem, že penis a vagina se spojujou a jste takový nepopsaný čistý list papíru, který je zvědavý, co by se s tím tělem mohlo dít. A další ten předpoklad je, že váš hlavní záměr není zrušení, protože ho ani neznáte. Ale váš hlavní záměr je, že chcete vytvořit kontakt a lásku. Jak se říká v angličtině milovat, make love. Jo? Prostě vy děláte lásku skrze těla. Takže váš hlavní fokus, hlavní záměr v tom intimním kontaktu je, že vy říkáte, OK, tak my se teďka sebe dotýkáme, objímáme, líbáme, hladíme, mazlíme, aby jsme vytvořili víc lásky. A to můžete dělat za jakýchkoliv okolností. To můžete dělat, když jste unavený, to můžete dělat, když jste pohádaný. Jo, jako vlastně co jiného byste chtěli dělat, než že znovu vytváříte ten most, to pouto té lásky, když jste se pohádali. A nedíváte se na vzrušení, že to je to, co chcete. Protože z toho vzniká ten tlak, kdy k sobě často jde stuhlý tělo ženy, unavený tělo muže prostě a teď se z toho snaží oni vykřesat jako tak jo, tak já se otevřu, tak jo, tak já se ho postavím prostě. A ani jedno tělo není v tom, co my jsme si pro ně vymysleli, že by měli dělat. Jo? Takže vy jdete z toho bodu, kde jste, což může být únava, což může být i nějaký pocit konfliktu, ale jdete prostě do toho s tím vědomím, OK, jdeme, pokud je to konflikt, tak jdeme to jako vlastně uzdravit, jdeme to zaléčit tou láskou a v tuhle chvíli uděláme maximum pro to, aby jsme prostě podpořili lásku v našem vztahu mezi náma. A tak se objímáte, pusinkujete, hladíte a vlastně trénujete sami sebe, abyste byli přítomní, abyste byli tady a teď. Což je umění, takže vám do toho polezou ty myšlenky a budete jako, on se na mě blbě podíval a ona mi něco řekla a v práci mám tyhle ty věci a děti neutopily se nám ve vaně mezi tím, jo? Takže vám do toho jako naskakují ty myšlenky, ale vy se vracíte znovu zpátky do toho přítomného okamžiku a k tomu vám nesmírně pomáhá dech, takže prohloubený dech. A to jsou takový úplný základy toho vědomého milování. Je toho mnohem, mnohem víc. Ale tohle je něco, co vy můžete praktikovat rovnou. A zase říkám vám spoustu slov. Zapamatujte si, že na sex se nedíváte jako na nástroj pro budování vzrušení, ale jako na nástroj pro vytváření lásky a kontaktu. Jo? A najednou máte úplně jiný fokus. A najednou máte základnu, ze který může jako vyrůstat ta energie a kde se může vytvářet vzrušení, ale z úplně jiný kvality, úplně jiným způsobem a vlastně jakoby skončíte v docela jiném prožitku vzrušení, než je takovýto stimulační vzrušení, já chci a tlačíme na sebe. Jo. A do světa sexuality bych doplnila ještě jednu věc, protože někdy jsme
té fázi, že tam může být jakoby tolik neporozumění, zranění, ať už z předchozího života, nebo z toho daného vztahu, ve kterém se nacházíme, že ty naše těla jako nejsou připravený na spojení. Což se například děje hodně i ženám v období po porodu, kdy někdy opravdu jakoby fyzicky projdou poranění, nástřihy, natržení, císařské řezy. Ono to má dopad na citlivost vagíny, respektive bolestivost, respektive necitlivost, sníženou citlivost. A mnoho žen je třeba i po dobu jako mnoha měsíců ve stavu, kde říká, jako v žádném případě prostě spojení no-no. Jo? Ale vy chcete i v takovém období udržet tu partnerskou intimitu. Já jsem mluvila o opačné polaritě a že my ženy máme jakoby tady ty srdíčka, tady to je ten náš plusový pol. Někdy byste mohli najít takový piktogram, kde je pak postavička muže a on má svoje srdíčko tady. Jo? A ten obrázek je jakoby vtipnej, ale on je velmi pravdivý. Protože muž, když se nespojuje se svojí partnerkou dlouhodobě, když jako vlastně, je to fakt jako, že se zasunete do toho poletí lásky, jo? To jako zasunutí penisu do vagíny, když nejsme takový jako sevřený a to, ale opravdu se jako do toho dokážeme uvolnit a prožít, tak je to, že se zasouvám do toho pole lásky a když jako muž bych zůstával stranou dlouho tady z toho, tak ten prožitek je, že já mám pocit, že do té rodiny nějakým způsobem nepatřím. Jo? A vzniká taková nešikovná dynamika, kdy žena je třeba hodně s tím dítětem a hodně jakoby s ním propojená, tam je ta láska, ona má to obětí, ten kontakt, je to všechno super. A ten chlap tak jako krouží kolem toho, říká si, tak kudy tady do toho mám dostat. Jo? A v takových chvílích vám potom nesmírně můžou pomoct masáže, kdy vy nejdete do toho, že byste si řekli, OK, budeme se milovat, protože tam může být třeba silná rezistence v tu danou chvíli, ale když si vytvoříte prostor vědomě, normálně si to naplánujete a budete vědět, že teď jeden dotek dává a druhý přijímá a pak si vyměníme role a vlastně dopřáváte jeden druhýmu to, co on a ona chce. Takže se učíte i komunikovat, potřebovala bych, abys, potřeboval bych, líbilo by se mi, jo. A většinou v tady v té dynamice to, co ta žena potřebuje, jsou něžný, pomalý, láskyplný, absolutně asexuální masáže těla, žádný dotyky na intimních partií, ale pečování, protože z toho se rozvíjí ta ženská sexualita, jo. Čím méně na ní jako tlačíte sexuálně, tím víc ona se otevírá sexuálně. Takže pro ženu to někdy vyžaduje, abyste byli jako opravdu asexuální, abyste byli 5 kroků za ní a ona se z toho pak postupně mohla do té jako lásky rozvinout, včetně sexuality. A zase hodně nedovyživená ta mužská potřeba je přijetí penisu. Takže v praxi, jak si s tím poradit, je masáž penisu. Krásná, láskyplná, prostě procítěná. Nemusíte být žádný mistrně super tahů, ale láskyplná pozornost vůči penisu vašeho partnera je ohromně léčivá a vlastně pro něj je to ten prožitek, že je milovaný. Jo? A tohle léčí strašně moc věcí ve vašich vztazích. Takže já tady tím se s vámi už budu loučit, protože náš společný čas se tady naplnil. Pokud by vás zajímalo, kde se můžete dozvědět ještě víc, dělám řadu seminářů, vzadu na stolečku jsou letáčky, kde najdete termíny. Termíny najdete i na mém webu denisapalečková.cz. Arkaja.cz je masážní prostor, kde děláme léčivé techniky, vaginální mapování, léčení jizev, masáže. Učíme vás masáže, když se přijít s partnerem a naučit se, jako někdo vás prokoučuje tím, jak se dotýkat jeden druhýho, protože někdy je to těžké vykomunikovat si to v tom vztahu, aniž bychom se urazili, takže tam může ten další člověk velmi to podpořit. A dělám kurzy pro ženy, kurzy pro páry, kurzy práce s tělem, takže určitě máte na co navázat. Já vám moc děkuji, že jste přišli, děkuji vám za pozornost a přeju vám, aby ty semínka, které se tady zasely, tak aby ve vašem životě způsobily hodně radosti a lásky. Děkuji.